Dřív bývala tady, ale zadní budova školy vyhořela v 82. Ježiši, Plastix. To jsou Plastix. To jsou školní barbíny. Tohle je Gretchen. Ví všechno o všech. Je to strašný. A její otec vymyslel jablečný závin. Ty párty u Majka. Tohle je Karen Smithová. Je asi ta úplně nejhloupější holka na celé škole. To je Regina Georgeová. Je to včely královna všech. Je to hrozná potvora. Rovná se A plus B děleno 2, to je obsah trojúhelníku a 2 tyto trojúhelníky dávají 1. Poslouchala jsi mě vůbec? Co dávají 2 shodné trojúhelníky? Čtverec? Chci sednout k nám. Děkuji, že tě ještě neznám. Jsem tady nová, přestěhovala jsem se z Afriky. Tak proč jsi bílá, když jsi z Afriky? Karen, nemůžeš se ptát lidí, proč jsou bílí. Tohle moc často neděláme, ale dáváme ti možnost s námi obědvat celý týden. Má to ale několik podmínek. V pondělí nosíme sukni. V úterý nosíme růžovou, Ve středu nosíme tenisky. ve čtvrtek nosíme rozpuštěné vlasy. A v pátek nosíme džíny nebo lacláče. Budeš to dodržovat? Pokud jedno z těch pravidel nedodržíš, nesmíš s námi obědvat. Ne, že bys nebyla jedna z nás, ale prostě si porušila pravidla. Proč jsi nešla k nám si sednout ke stolu, proč jsi šla k ním? Pozvali mě ke stolu. Ale víš, jaká je Regina, je to hrozná potvora. Mně přijde milá. No, že tobě přijde milá, ale on doopravdy je hnusná, zlá. Ani nevíš, co mě dělala v 8. třídě. Hele, nechceš mě pomoct? Víš, že kdyby si byla jednou z nich, tak by ti věřila a mohli bychom i se jí pomstit. Víš, jo? Jo? Ale musíme zničit 3 věci, na kterých jí záleží nejvíc. Její kluk, její sexy postava a její dělnice. A na druhoukrát B. A když se to vydělí Y, tak se vlastně dostaneme k tomu výsledku. A co když to vynásobí? Tak se dostaneme vlastně k... Ne, já nemůžu, já chodím s Reginou. Ale ona tě podvádí. Proč máš Reginu vlastně rád? A proč máš ráda ty? No to je těžší. Nic není těžký. Sklápni, ty tomu nerozumíš. Jsi stejná jako Regina. Co si myslíš? Uspořádáš si party a nás ani nepozveš, jsi stejná potvora jako Regina. Já za to nemůžu, ty jsi chtěla, abych se jí pomstila. No jasně, já jsem nevinátko, vyrůstala jsem v Africe a žila jsem to s mýma ptáčkama a opičkama, že? Nemůžu za to, že jsem z Afriky a že mě snad miluješ, nebo co? Katie, to bylo o tebe hrozně hezky, jak bys vyhrála ten ples a vyhrála tu korunku, jak jsi ji rozlámala a rozdala. Omlouvám se, že jsem byla taková namyšlená mrcha. To, jak mě srazil autobus, mě změnilo. Určitě udělal nějakou chybu, ale dopadlo to s náma dobře. Předpovídá počasí pro jednu zdejší televizní společnost. Regina se stala novým člověkem. Damien si konečně našel teplého přítele. Zjistila, že není lesbou. Kdy a Aaron spolu chodí. Královnou vietnamských Plastix.